Tak, čau, jsem rád, zdravím tě u dnešního videa a dnešní video bude top 5 napodobení hry Five Nights at Freddy's. Číslo 5. Five Nights at Freddy's Treasure Island. Tato hra pojednává o postavičkách studia The Walt Disney Company. A jen to, že vás může zabít Mickey Mouse, je vážně strašidelná představa. Tato hra se dočkala 5 pokračování. Číslo 4. Five Nights at Freddy's 3 Fun Game. Tato hra pojednává o tom, že se smíchala jednička a dvojka a musíte přežít. Objevíte se v místnosti z jedničky, máte masku z dvojky, no a může jen vás monstra s obou dvou her. Fungain je smíchaný jednička i dvojka, nic víc vám k tomu nemůžu říct, zkuste si to sami. Číslo 3. Five Nights at Fuckboy. Tato hra je RPG, takže děláte co? To stejné, co v každém RPGčku. Sbíráte levely, sbíráte postavy, tím pádem kamarády, a bojujete proti ostatním těm zlým. Není k tomu co dodat, hra je free to play, takže se dá stáhnout. Pokud si chcete stáhnout, hledejte na internetu, nebo vám tady na popisku videa. Číslo 2. Five Nights at Freddy's Multiplayer. Tato hra je úplně stejná jako jednička, akorát že vaši 4 kamarádi a vy, dohromady vás bude 5, hrajete proti sobě. Vaši 4 kamarádi jsou spolu proti jednomu. Jeden je vždycky hlídač, 4 jsou potvory a musíte doběhnout k hlídači a zabít ho. Jako normálně, jako byste byli boti jako ruce hráči. No, co dodat, pokud máte odvahu, zahrajte si. Číslo 1. Five Nights at Freddy's Camp. Tato hra je vážně moc propracovaná. V této hře jsou kočky místo našich oblíbených charakterů. Má tam 3 výstupy. Tím pádem vepředu máte před sebou jeden, vpravo a vlevo. Přední zavíráte, pravo, levo taky zavíráte. Nic moc, jsou tam jen dva charaktery, které vás můžou zabít. Plus i to je dvakrát strašidelnější než Lavko originál. Což je vážně divné. Zahrajte si. A teď pokud jste vydali body, like, případně odběr a další top 5 hledajte na mém kanále. Podívejte se určitě i na moje ostatní videa. A zase někdy. Čau.